No, keď som bol prvýkrát v jednej slovenskej firme IDC Holding, alebo teda pečivárne Sereď, zvlášť hovorím, že slovenské, lebo teda už asi Slovenska nie, keďže bola predaná, kde sa robia okrem iného aj horálky, bolo to asi 10 rokov dozadu, tak tam bola jedna zaujímavá pani v tej výrobnej linke a mňa to tak zaujalo, keď som na ňu pozeral. Ona stála na konci linky, tam sa valili sa horálky celkom veľkou rýchlosťou a tá pani mala zaujímavé pohyby hlavy zľava doprava, sprava doľava, veľkou rýchlosťou. A nevedel som, čo to je, tak som sa pýtal, že čo robí tá pani. No ona je kontrolórka kvality a ona musí zistiť, že každá horálka má správne obliaté čokoládou všetky strany, ktoré má mať. No, neviem, akú životnosť má taký pracovník a ako dlho ho potom lieči psychológ z tých diskotékových pohybov hlavy, ale dnes už našťastie takéto niečo neplatí. Dnes máme veľmi dobré kamery, ktoré majú vysoké rozlíšenie, dokážu v detailoch zaznamenávať obraz. Už len teda rozpoznať to, čo je na tom obraze. A práve to bola parketa aj pre ďalšieho nášho prezentátora, ktorý založil spoločnosť v tomto smere. A ja mu dávam priestor, Martin Hriško, zakladateľ spoločnosti 24 Vision. Dobrý den. Děkuju za představení a uvedení příkladu, který opravdu z té produkce takhle přesně může vypadat. A je to práce velmi těžká. Já tady budu prezentovat velmi stručně o tom, jak nasadit řešení pro komplexní kontrolu kvality přímo do produkce. To znamená, podíváme se na ty praktické příklady a na ty úskalí, které typicky takové nasazení obnáší. V čem je dneska problém? Jak už tady bylo řečeno, při kontrole kvality, která je ještě stále mnohdy dělaná lidma, existuje nějaká spolehlivost té detekce, která se pohybuje, pokud tu kontrolu dělají lidé, někde mezi 60 a 80%. Je to zkrátka statistická vlastnost, když si ji představíte v tom reále, ta spolehlivost je o tom, když tam je ten kontrolor a kontroluje ten výrobek, jestli je to Tatranka, anebo může to být třeba nějaká část výroby třeba do automotiv nebo i farmacie, kdekoliv. To znamená, že když ten člověk s tou spolehlivostí 60% kouká na ten výrobek, tak je pravděpodobné, že každý třetí výrobek, který bude mít vadu, tak mu uteče. Takže je to docela nízké číslo na to, jak vlastně tu kontrolu nějakým způsobem řešit. Když si vezmeme ten systém, který je navázaný na dodavatelský řetězec, a typicky je to automotiv, my se na automotiv hodně soustředíme, tak úplně to nejhorší, co se může stát, tak je nějaká svolávací akce, která potom má vlastně dopad na ztrátu jména, má dopad na ty zákazníky, kteří potom zpětně musí vlastně ty vady řešit přes servis a jsou tam s tím spojené obrovské náklady, které jsou jak pro tu automobilku, tak pro celý ten dodavatelský řetězec. Co se dá vlastně v rámci využití AI detekovat, jaké vlastně ty defekty anebo jakou tu kvalitu můžeme sledovat? Za prvé je to ta klasická detekce kvality na povrchu toho výrobku. V našem případě se díváme na povrch, hledáme, jestli tam není nějaké poškození, jestli tam je správně nějakým způsobem rozlítá ta poleva, jestli odpovídá celý ten povrch té struktuře, tak jak byl vydefinovaný vlastně v nějakém modelu, anebo jak vypadá ten správný výrobek. Jo, tam si můžete představit různé poškození, vrypy, škrabance, důlky, to, co se děje při té výrobě, třeba i při tom transportu a tak dále. A jako druhá velká oblast, která hlavně je dneska spojená s tím automotiv, kde je velká variabilita té výroby a každý výrobek je prakticky jiný, závislý na tom, jak si ho zákazník objedná, tak je vlastně kontrola konfigurace. Systémy, které jsou natrénovány a naučeny vlastně na to, jak vypadá daný objekt v tom obraze, tak ho potom dynamicky v reálném čase jsou schopné rozpoznat a když mají tu informaci z nějakého řídícího systému, z MESu nebo z čehokoliv, tak odpoví, ano, tento objekt jsme tam našli, je to v pořádku a výrobek je zhodný, pokračuje dále. Obrovsky důležité je zajistit traceabilitu. Máme tady data, můžeme je využít pro nějaký lean management, pro zešiřování výroby, pro zefektivňování celých procesů. Veškeré data uchovat
a případně použít pro budoucí analýzy, anebo když se nějaký problém vyskytne v budoucnu, který ještě neznám, tak zpětně projít data, dotrénovat, zhodnotit a zavolat si jenom to dané sériové číslo nebo daný ten výrobek z té beče, který tu vadu měl, a nemusíme řešit nějakou plošnou svolávací akci napříč celou výrobou. Tady mám jenom ukázky defektů, které vlastně lze pomocí neuronových sítí hledat. Zaměření, které tady vlastně já prezentuji, je spojené s využitím AI a jsou to vlastně typicky vlastně tři takové skupiny. První je object detection, tak jak vidíte vlastně nahoře, je to nalezení objektu, jeho spočítání v určitém výřezu a oznámení, ano, nachází se ten objekt v obrázku nebo ne. Druhá je potom klasifikace, to jsou ty dva prostřední obrázky, které jsou nad sebou. Je to typicky porovnávání tvaru, do toho můžeme zařadit i takzvanou anomaly detection, kdy si vlastně představím, že mám natrénovaný model jenom na dobrých kusech a všechno, co je jiné, potom beru, že je neshoda, je to NOK, anebo naopak vím, jak může vypadat i NOK kus a potom jsem schopen určit, i v kterém vlastně obrázku se nachází jaký defekt a mám tu informaci, co vlastně jsem hledal za vadu. Poslední to je ta série, nazveme ji vlastně takovou, my to máme jako surface detection a používá se na to takzvaná segmentace. To je vlastně největší, nejhlubší síť, kterou vlastně jde využít v těch neuronových sítích, a to je ta spodní řada a plus tady nahoru. A to je hledání defektů, třeba z které mají nějaký projev, typicky jsou to nějaké vady, které se nacházejí na povrchu. A ta neuronová síť, tak je ukázáno tady dole, se na nějakém určitém projevu vady je potom schopná sama rozhodnout, jestli ten projev bude někde v jiném místě, jestli to vada je ještě nebo není. Ukážu vám to na praktických ukázkách. Jak takové řešení typicky funguje? A to už jsou vlastně ty praktické ukázky, kterým i my jsme došli, protože už se tady na tom trhu pohybujeme nějaká léta a máme ty odpovědi z toho průmyslu. Tak tady je ukázka vlastně takové typické struktury. Existuje vlastně nějaký worker, my ho nazýváme worker, a to je vlastně ten samotný produkt, který běží v té produkci v tom vysokém taktu. Na něho samozřejmě musí být navázány konektory, které komunikují s ERP systémy, s mesh systémy, kde se zjišťuje, jaké dané složení nebo jakou konfiguraci má ten výrobek. Na základě té známé konfigurace se potom zavolají správné typy kamer, správné obrázky, provede se analýza, jí se říká odborně inference, a v reálném čase operátor potom vidí výsledky na displeji, který vlastně mu přímo responzivně ukazuje, jaká vada byla nalezena, v jakém místě, může zadat feedback, to znamená zadá tam zpětnou vazbu, jestli byla provedena oprava, jestli ta vada tam opravdu je nalezena a tak dále. Nad tím existuje vlastně potom nějaký engine, který vlastně zahrnuje celou tu business logiku, to znamená tak, jak je ten systém poskládaný, zároveň spravuje kompletně datasety, které vlastně jsou potřeba pro natrénování těch neuronových sítí, protože se tady bavíme o neuronových sítích s takzvaným učitelem, musíme je naučit. A definují se k tomu ty jednotlivé problémy, my jim říkáme interně pipeliny, a ty se vlastně potom prolijou do toho workeru a ty pipeliny se zobrazují na tom displeji. Co je důležité, je tady vlastně nějaký reporting. Reporting slouží k tomu, aby když proběhne nějakým způsobem ta analýza, tak jsme měli zaprvé ty informace o tom, jak fungoval ten systém, jaká byla zpětná vazba operátora, ale důležité, co je tam vlastně vstup od kvalitáře, který rozhoduje o tom, jestli ta detekovaná vada odpovídá tomu stupni té kvality. Když si vezmete tu logiku, jak vlastně postupuje takový kvalitář, tak on má vlastně práci s tím, jestli je komponenta, kterou detekuje v nějakém riziku, jestli je to třeba safety komponenta, kde musí být extra opatrný, musí tím pádem ty parametry nastavovat přísněji, anebo je to vada, která je jenom, dejme tomu, vizuální a neměla by nějaký dopad na funkčnost toho výrobku a může si dovolit třeba udělat ty parametry nebo nastavit ty parametry tak, ať ten systém je benevolentnější, tak právě k tomu slouží potom v rámci toho reportingu ty výstupy, kde to může krásně si ty jednotlivé defekty porovnat a stanovit si takzvané, tomu říkáme ground true, což je nějaká ta úroveň té kvality, tak, aby byla konzistentní, aby ten systém pracoval bez té únavy a dodával neustále stejné výsledky v rámci opakovatelnosti. Tady je typická instalace, jak dneska vypadají ve větších podnicích jednotlivé use casey. Co je důležité, být nezávislý na prostředí, kde provozuju ten samotný systém. Je to něco, k čemu i my jsme časem dospěli, to znamená, mám nějakou vlastně část, kterou my u nás nazýváme tím enginem, kde
pracují ti jednotliví inženýři, kteří mají na starosti tu kvalitu a připravují ty jednotlivé use casey, které si tady můžete představit pod jednotlivými dokonce výrobními linkami, kde může být více stanic pro kontrolu kvality a kde dělají kompletní přípravu. To znamená, sbírají tam ty datasety, soustředí se na ten defekt. Protože dneska, když mám výrobu, můžu mít typicky jednu linku třikrát, tak nemusím trénovat na každé lince. Ten worker poběží sice na každé z nich, ale trénovací množinu, trénovací modely můžu mít v jednom prostředí a potom si je vlastně jenom exportuju do té produkce. Tam vlastně si dám tu danou konfiguraci toho výrobku, projevy vady jsou stejné a můžu je nádherně replikovat linku od linky, mám ulehčenou práci, interně můžu krásně škálovat. Je to velmi důležité, protože dneska ty systémy, které nemají takové možnosti, tak konzumují neuvěřitelné množství času spojené s tím nasazením do té výroby a je to ohromně složité a potažmo nákladné. Co je důležité? Oddělit tu vrstvu, ta, která je v té produkci, od toho, co běží vlastně nahoře. Řekněme, může to běžet v datovém centru zákazníka, může to běžet dokonce v cloudu. Konkrétně naše řešení je nezávislé, to znamená, běžíme na dokrech, jestli to bude AWS, nebo to bude Microsoft Azure, nebo Google, je nám to jedno, nebo to bude lokální datacentrum. Je to nezávislé, akorát co je potřeba, tak i my používáme grafické karty NVIDIA a je potřeba mít vlastně ten výpočetní výkon na to, aby ten trénink šel provést a případně, aby potom na něm běžela v určité rychlosti ta inference v té produkci. Co je důležité, mezi těmi dvěmi vrstvami mít udělané perfektní rozhraní. Už to tady několikrát zaznělo. IT bezpečnost. V té síti, která vlastně je dneska napříč velkou výrobou, musíme dodržovat bezpečnostní pravidla a musíme se řídit standardy, které jsou vydefinovány. To znamená šifrování, SSL, mít integrované certifikáty, mít zabezpečenou tu komunikaci proti napadení, procházet penetračními testy. I tohle je velmi důležité, aby takové řešení šlo do té produkce reálně nasadit. Jak vypadá takový proces toho nasazení do té produkce? Je to naše zkušenost, kterou my vlastně tady jsme schopni prezentovat a my ji interně dělíme minimálně do základních tří fází a do jedné postfáze, která následuje na takzvané ladění. První věc je rozhodnout se, jestli vůbec daný use case je vhodný na to, aby jsme použili neuronové sítě na tu vizuální inspekci. U nás ten proces nazýváme rapid prototypingem a typicky to obsahuje nasnímání vzorků, konzultaci s kvalitářem, s tím, kdo vlastně zná ty vady a zjistit, zdali ta vada, kterou nasnímáme kamerou, je viditelná, odpovídá tomu, jaké má projevy a dáme odpověď, ano, tento use case je vhodný, můžeme ho řešit pomocí neuronových sítí, pojďme dále. Druhá věc je, po tomto prvním zjištění, jestli vlastně ten systém bude fungovat. Jaká je důvěra toho uživatele v to, že ten systém bude dávat správné rozhodnutí. Je to takzvaná pilotní fáze, kdy ve výrobě na reálných vzorcích v reálném taktu jsme schopni odsimulovat nějaké omezené množství vad. Nebavíme se o celém katalogu těch vad. Většinou to je ta nejhorší vada, ta nejtěžší, kterou proženeme systémem v reálném čase a vidíme tu úspěšnost té detekce, která je měřitelná a stanoví se nějaké KPIs, kdy i ten zákazník vlastně bude mít jasnou informaci, pokud ten systém je funkční třeba z 95%, což už je velký rozdíl vůči těch 60%, kterou měl ten operátor, tak má smysl investovat do té poslední fáze, která je produkční, a zakoupit hardware, dodat automatizaci a případně nějakým způsobem přestavět nebo dokončit nějaké implementace ve výrobě. Poslední fází, která nastává, protože tím to není hotovo, tak je takzvaná ladící fáze, kdy na základě reálných dat z produkce se dotrénovávají dané modely tak, aby byly úspěšné dle nějakých vyšších standardů, jestli je to 98%, 99% nebo 99,9%, už je na zákazníkovi, protože potřebuje mít k tomu ty vstupní data. A je to velmi důležité. Pokud vám někdo řekne a bude tvrdit, že nasadí AI během jednotek dnů nebo hodin, tak garantují, že nebude to řešení spolehlivé a nedosáhnete těch výsledků, ani ne v tom, že zachytíte vady, ale budete mít velké problémy s takzvanými falešnými alarmy a k tomu se dostanu za chvíli. Benefity, už tady o nich hovořili kolegové už přede mnou, typicky úspora
zdrojů, a to jak těch lidských, protože ta kvalifikovaná síla, která v té kontrole je, je nedostatková. Navíc ta práce je velmi velice těžká. To, že někdo kontroluje Tatranku, nebo já nevím, kliku lakovanou, nebo kouká v té výrobě v tom taktu, to je opravdu velmi namáhavá práce. Paradoxně lépe jí snašejí ženy než muži. A těch lidí je opravdu velký nedostatek. Druhý problém je to konzistentní rozhodování. To znamená, ten operátor má svoje plusy a minusy, ale ten systém, který je natrénovaný, rozhoduje konzistentně a je mu jedno, jestli je na ranní, noční nebo jakékoliv směně, a dodává ty výsledky v rámci té opakovatelnosti stále stejné. Rychlost, kontrol. Ukážeme vám na příkladu, pokud kontrolujete nějaký složitý výrobek, kde těch checklistů může být i klidně 100, nebo check bodů, je tam 100 nebo i více, tak časově jste úplně v jiné dimenzi, když takový operátor kontroluje bod po bodu, anebo ten systém je zhodnotí najednou, takže ty úspory toho času bývají násobné, 10, 20 násobné i více. Zvyšování kvality, zvyšování produkce, dokáže se si to všechno představit. To je tady jenom naše představení stručně, než se dostanu k supportním slajdům nebo k takové podpoře, kde vám chci ukázat, jak vlastně může vypadat taková vize těch kontrolních řešení, a jak vlastně se vytváří to digitální dvojče té kvality. A tady vy si můžete představit v každé té kontrolní stanici jednu instanci systému, který tam vlastně je schopen dělat tu kontrolu, kolektovat veškeré data a dokonce ji sdílet napříč jednotlivými týry. Bavil jsem se o validaci, je to hodně odborný problém, dovolím si ho přeskočit, ale je to o tom, že to trénování a to uvedení do produkce opravdu je cyklický proces a už i kolega se mě ptal, kolikrát se zhruba musím vracet k tomu, než takový model založený na neuronových sítích bude funkční. Z naší zkušenosti je to 3 až 5 iterací, které se musí cyklicky provést, než se dostaneme k nějaké úspěšnosti, která opravdu odpovídá už představám té produkce a nemá tu velkou zmetkovitost. Úplně stručně, máme tady stanici, přijďte se za náma podívat, můžete si odzkoušet, jak funguje vlastně hledání defektu na sedačkách. Tady jsou nějaké výstupní displeje, hodně podobné vlastně máme i tady ve vedlejší místnosti, takže přijďte k nám na stánek, tam vám ukážeme reálné ukázky. Jenom pro zajímavost, tady jsou výstupy těch reportů. Nejdůležitější je samozřejmě tady tenhle ten výstup, kterému se říká Confusion Matrix, který vám porovnává právě ty falešné nálezy, ty falešné alarmy, skutečné, a tady jsou vlastně ty bezvadné výrobky a tady jsou výrobky, které eventuálně měly nějaké vady a opravdu byly zachyceny. Tady je detail, vlastně jak to vypadá, je tady záměrně volen nějaký vlastně tuning period, to znamená, že tam jsou všechny kvadranty obsazené a jenom pro informaci tady vidíte třeba, z kolik se vyhodnocuje těch statistických těch snímků pro to, aby jsme tu úspěšnost dokázali prezentovat, tak tady vidíte, že to je něco, nebo ještě více než přes 500 000 inferencí, které proběhly a nad nima se tvoří teprve ta statistika, která má nějaký význam. Jo, tady jde vidět, jak potom probíhá ten proces toho hladění, kdy se využívá právě vazby toho, zpětné vazby toho operátora. Tady je rozhodnutí systému, který detekuje, potom je tady zpětná vazba operátora, tady je vyjádření toho kvalitáře, na základě toho se staví ta logika, které vlastně hodnoty jsou a nejsou skutečně hodnocené OK. A při tom tréninku jednoznačně tady se soustředíme na to třeba podle nějakého pareta, co má největší chybovost, na co se soustředíme, aby jsme vlastně byli schopni do té produkce ten systém co nejdříve uvést. A to jsou ty mezikroky, které je nutné dělat a je dělat potřeba velmi systematicky a pečlivě, aby vlastně ten systém opravdu potom vykazoval ty správné výsledky. Ukázky detekcí, tady je právě ta nejhlubší, ta segmentace. To znamená, hledám defekt, který je skrčenina, výstupem je nějaká oblast, nějaká maska, kde se nachází. Jo, tady jsou ukázky třeba z nějakých škráb na různých prvcích. Jo, zase je to typicky to poškození toho povrchu. Tady máme detekci švů, zase přijdete se podívat k nám, můžete si odsimulovat urvače, najdeme v celém objemu té sedačky, vidíte, kolik jich tam může být. Skrčeniny, fleky, takže tam je flek, tady je zobrazený zase segmentační maska. Jo, a můžeme přeskočit detekce, jako kdyby jednotlivý komponent, opět krásně jdou vidět v té realitě. Co je zajímavé, tady k tomu bych vám pustil za chviličku ještě krátké video. Je to vlastně výroba palubní desky. Na jedné palubní desce se kontroluje 130 defektů a tahle kontrola velmi náročná jde udělat za 20 vteřin vůči nějakým 5 minutám, který předtím dělal vlastně operátor.
ukázky vlastně těch detekcí, jak vypadají ty výstupy. No a tady jdou vidět třeba z detaily, jsou to zase třeba z palubní desky. Nejenom, že mám zapojený konektor ve správné elektronice, ale dokonce kontrolujeme to, jestli je ve správné pozici a jak je zacvaknutá jednotlivá západka. Ukázky ještě detekce povrchu, zase škráby, jo, z reálné produkce, kde se vlastně nacházejí ty defekty. Tak, za mě je to všechno. Já bych poprosil teda režii, jestli by mohla přepnout ještě krátké video, které tady stihneme. Mělo by mít minutku a tím bych svoji prezentaci ukončil. Takže jestli můžu poprosit. Tak, daří se nám. Než video pustí, tak je to vlastně zpátky na tom slajdu, je to kontrola palubních desek, kde se vlastně počítají jednotlivé klipy a plus se hledají ještě vizuální defekty. Byla tam ta názorná ukázka vlastně, jak v té práci ten systém je schopen té kontrole nebo víceméně tomu operátorovi pomoct a nasměrovat ho k tomu, kde ten daný defekt se nachází a jak ho rychle odstranit. Tak. Hello, my name is Viktor Rabuša and I'm plant manager in Yangfeng Plana na Dlužnici. As a plant manager, I'm always looking for improvement of output and quality of the plant. I know that one possibility was to automate the final quality control. So I start looking for a solution that must be able to control all the required controls, which are now controlled by the operator, which will also be possible to expand in the future with other control area and project. It have to be significantly faster and more reliable. Thanks to the cooperation with 24 Visions, we were able to implement artificial intelligence in our control systems. Together we were able to achieve the parameters I required. We currently detect more than 130 characteristics on the dashboard at once, which include presence of components, surface defects, and correct configuration. Detection reliability is more than 99%. Plus, the data we obtain in real life from the final inspection also help us to make production more efficient and thus reduce the volume of possible scrap. Thanks to the successful cooperation, we were able to improve our end-of-line check to be faster, more reliable, and also with decreased need of human labor. Tady máte tu typickou ukázku té instalace, jinak je to předělávka vlastně starší stanice, která už existovala, a z počtu defektů, které měla původně v čísle asi zhruba 15, jsme se dostali na nějakých 130. Takže to byl jeden z těch praktických výstupů, šetřící nejenom toho člověka, ale velmi významně posunout tu kvalitu na vyšší level. Za mě všechno, děkuju.